Konečně už žádný drahý opravář. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Calgon. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Výrobců praček doporučuje Calgon. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. I přední výrobci praček. Váš Calgon. Přední výrobci praček. Pro vaši pračku, váš Calgon. Calgon doporučují přední výrobci praček. Ani. Dlouhý život Proto pro doporučují vaši přední výrobci praček jedině Calgon. Dlouhý život Proto pro Calgon vaši doporučují přední výrobci praček. Proto doporučují Calgon přední výrobci praček. Třikrát účinněji. život pro vaši pračku, váš Calgon. Proto Calgon doporučují přední výrobci praček. Život pro vaši pračku, váš Calgon. Přední výrobci praček doporučují Calgon. Lépe. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Ručí lepší výsledek praní. Pračku, Calgon 2 v 1. Vodnímu kameni v usazování. váš Calgon. Praní. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon. Dlouhý život pro vaši pračku, váš Calgon.